Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase dalšího Robloxu s Vendou. Kus. A dneska tady máme Race to Heaven, půjdeme po schodech krásně do nebe. Jo, a koukej, hele, oni dokonce budou dělat, že Race from Hell, akorát oni to teda jako předělávají teprve, ale oh. Jo, jasný, půjdeme jako pak do dolů, jako směrem, chápeme se. Spíš jakože z pekla nahoru. Jo, ok, tak dobre. Já jsem čekala, že do pekla, když půjdeme do nebe, taky do pekla. To by jaký šlo. Je to jako v podstatě bych řekla, že je obíčko. Jo, a vlastně ale jako po každý mění, že jo, po nějakých těch sekundách. Jo, jasný, koukám na to, že nahoře nám jdou sekundy, takže na způsob, neberte mě doslova ani za slovo, jako něco Tower of Hell, jo. Akorát jdete prostě po schodech nahoru a no. Máte obíčko ve schodech, tady zrovna mizej, ale pohodě. Oni tam mizej, počkej, co? Jo, jo, oni tam mizej. Aha, no tak já jsem teďko zrovna spadnul dolů, to jsi mě viděl, jak jsem zahučel, viď? No jo, samozřejmě. Je, počkej, fakt mizej. No mizej, ty jsi naštěstí šlápl jenom na ten první, takže jsem mohla pokračovat dál. Ok, teďko jsem teda tady u tebe, jo? Oh. To hoří. To jsem si nevšimla teda. Je, teďka možná musíte i štěkání my. Mia se trošku zase začíná. Mia štěká, ano. Něco slyšela na chodbě. Tady jsou normálně žlutý nějaký, nevím co. Zatím mi to nepřijde až tak těžký. Možná to je tím, že to je buď jednoduchý, anebo... Máš štěstí. Prosím, že jsem nespadla, že jsem neumřela. Spíš, že máš štěstí, bych řekl. Se. Já se nemůžu hejbat, já jsem se zasekla ve schodech. Cože? Já jsem se zasekla ve schodech, tak jsem si to hezky vyfotila, protože co si budem, je to celkem dobrá póza. Takže to není už Mako Bambus, ale Mako schody. Začala nám druhá hra, trochu jsem tady měla potíže s Mijou, musela jsem zavřít okno, protože slyšela jinýho psa. Tam no. Schody se nám teda změnily, teďka to vypadá trošku, bych řekla, že ten začátek mnohem hůř než předtím, teďka nevím, jestli to mizí, takže se trochu, ne, nemizí, dobrý. Takže je to takový asi jako něco horší. A tohle to tady bylo, tohle mizí, bacha. Jo, dám si pozor, dobrý, už jsem tam. Ne, ty vogo, no to teďka jsi mi to normálně bral. No samozřejmě, že i mě. Já myslím, že to mizelo jenom mě a jako ne, vždyť jsem říkala, že ty si naštěstí zmizel jenom ten první schod minule a to... Boha. Víš, ono to hoří. Já jsem právě říkala předtím, že to hoří, no. Aha, tak to jsem si ani nevšimla. Musíme teďko hrozně dlouho čekat, než to zase odhoří, no. Ale dobrý, to zvládnem. Jo. Ale dobrý, jako dobrý sloupy takhle. Líbí se ti? Jo, mně se to líbí, že je prostě takový originální, že vlastně máš tady schody, ale jdeš po sloupech. Dobře. Počkej, že tudy, ano. A tam jsme si mohli dokonce i sednout, nějaký týpek si tam sedl. Mm-hmm. Zajímavý. Nevím radši, jestli ty žlutý schody jsem nechtěla zkoušet. Já taky ne. Takže, tady máme dokonce takový zdi hustý. Zajímavý. To vypadalo jak normálně, když máte nějaký překážky, takhle přesně tyhle ty zdi, jak ve vojně, nebo tak. Na vojně, když děláte zkoušky, no tak. Ne! Cože? Jsem mrtvej. Já pokračuju hrdě dál. Já a zatím mi to jde lépe. Máky! Hej, nech mě to aspoň dodělat. Dá se to? Jo, aha, my jsme celkem... Jo, ono to je seklý. Koukám, že vpravo je to seklý, takže nevidíte, jak daleko jste od cíle. Ale řekla bych, že jsem v cíli. Jo, já tě vidím, že jsi v cíli. Já ne. Já jsem to právě i to viděl v pohodě. Získala jsem body? Trofej. A máš ji v ruce? Ne, máš to jenom připočtený jakoby vlevo a vpravo v tabulce. Vidíš, že máš win jeden, daily win a jimmy. Dostala jsem 3 jimmy a nějaký coiny. Takhle, a já že myslel, že máš jako fakt jako v ruce nějakou medaili nebo něco takového. Koukám tady, že si vlastně můžem i pořídit věci. Boost coiny, jasný. Můžem si teda tady jakoby, jo i dokonce pety tady jsou, ale nejde mi to tam překliknout. A asi se stala někdy nějaká chyba, nevadí, no. Asi nevadí. Já se asi počkám na tu další hru, protože dáme si ještě jeden bin. Já to nestíhám, sakra! No tak nic. No. Nevadí. Já jsem myslela, že si dojím ještě svůj banán, který jsem teďka začala jíst a prej ne. Ne, zákaz, nic takového nebude. Tyhle ty schody vypadají strašně hezky. To teda, ale jako... Jakože fakt, že bych si to uměla představit, nevím, v bytě, v baráku... Klidně v Minecraftu. Dobře, a já jsem si spíš říkal, že jak sakra chceš z toho spadnout, jako nevím, no. Nevím, tak asi, že jsi šel to a šel bys jenom rovně. Možná. To by si už spadnul.
To jinak asi. Nevím proč, ale předtím se mi zdálo, že v této hře že je hudba a teďka žádnou neslyším. Já teda neslyším vůbec celou dobu jako nic, takže... Nevím, měla jsem asi blbý pocit, že předtím hrála nějaká hudba. Nevadí, že ji sem pak budu muset asi nějakou dodělat, anebo jak se znám, na to zapomenu. Chápu. Ale zatím... Ne. No, co? Sakra. Ne? Sakra. Jo, aha, tady jsou dvě varianty. Mě to uklouzlo, ale já nevím, co se teďko děje, sakra. Vidíš to sama? Tak já jdu radši po schodech. Jo, no, tam jsem se taky zasekla. Pomoc, mak. Dej si reset. Ne, já to nechci hrát od začátku, já jsem byl první, boha. Tak už první nejseš. To je kravina. A tady, počka, teďka mě zajímá, jestli dostaneš win, pokaže, když seš jenom první, nebo jestli to doděláš. Já myslím, že jenom když to doděláš. Jo, tak teďka to zjistíme, byl jsi fakt před koncem. To si děláš jo, fakt legraci, ne? Ne. Šel by si ještě ty jedny schody nahoru a už by si měl win. To není možný. Koukám na to, že tady máme i takhle jako vidět různý to, kdo má nejvíc winů a tak. Očividně tady někdo fakt hodně tryhardí a má 1257 winů. Že? Jak je to sakra možný? No to nevím, ale počkáme si. Nebo to chceš ještě dodělat? Já to dodělám, ti říkám. Dobře, tak Vendo, zkus to dodělat. Zkusíme počkat na těch 100 sekund a třeba to Venda dodělá. Jak jako? Snad. Ne! Do hajzlu! Očividně to nedodělá, takže čekáme. Do hajzlu, já to nestih, ještě jednou. Tak jo. Dáme si ještě jednou schody, ať má Venda teda opět třetí šanci, jestli to dá nebo ne. Oh, tyhle ty schody vypadají taky hodně dobře. Já už bych totálně viděl, že řekneš, že to nedám, takže už to vidím. Ne, třeba to dáš, já ti věřím. No. Možná. To jsem říkala. Furt seš na začátku, takže to dáš. Zas tak mi nepřijde, že by to bylo za prvý těžký a za druhý, že není to jakoby až tak jako dlouhý, bych řekla, ty schody. No to není no, ale víš, já jsem si to všimnul, vždycky když řekne, že to asi dám, tak vždycky úplně hned dobře, tak už to neříkám, jo. Tak to nedáš. Víš to, Maki, buď sticha. Buď, dobře, tak už budu sticha. Oho, tady jsou normálně takové platformy, které se točejí. Vidím. Hustý, taková zajímavá, že najednou zelená, jo? Když tady máte taky jako všechno kamenný. Ale dobrý, aspoň to vidíme. Dobrý, teďko stám. Tohle to už známe. Očividně sem tam se mi teda něco jako změní, ale po většinu celý obíčko, ty schody, nebo prostě chápeme se, tak jsou furt stejný, jenom něco se tam přidalo. Jasně no, jakoby většinou se prostě ta platforma nějak jako změní, no. No, jenom nějaká část, že to není celý schody, ale jenom něco. Třeba tady máme tyjo, tohle už je trošku těžší, bych řekla. Tím máš na mysli co, já jsem třeba jako nestoupnul do ničeho, najednou jsem umřel, jo, takže co je podle tebe těžký, jo? No pak tady je něco těžšího, ta, jak to říct, platforma se celá točí a ty musíš vychytat přímo, kdy máš jít a tohle se zase divně hejpe. Dobrý, mám to. Prosím, ať tentokrát už mě to nezabije, prostě samo o sobě. Dobrý, už tak. Teďka si nahoru. Říkám, já takhle to přejdu, dobrý, fú, jo, mám to. Tohle mě možná víc baví, než Tower of Hell. To je divný. Pardon, kdo má rád Tower of Hell, ale jako jo, je to taky dobrý, ale zas tolik vidů tam nemám. Ok. Navíc nejsou tam vidět, což vás jako, což je škoda. Zkusíme teda ještě vyčkat hezky na Vendu, jestli to teda dá nebo ne. Ne, já nedám. Pevně... Zase si to řekla a zase jsem chcípnul. Přesně v ten daný moment, tyjo. Dobře, tak zkusíme ještě jednu hru od Vendo, jo? Dáme ještě jednu hru, ať to zkusíš do fejkový třetice. Tak Vendo, teďka to musíš dát. To když nedám? Tak... Když to nedáš, tak dostaneš sladkou večeři ze zmrzliny. Oj, no tak to nevím, abych prohrál teda, jako. Teda abych vyhrál teda, spíš tak to. No, musíš vyhrát, prostě něco, co, nebo uvařím ti něco, co fakt máš rád. Dobře. Sice to teďka bylo, ale to je jedno. Já nechci nic říkat, ale už jsem teďka před chvilkou umřel, jo, takže... Ty vogo, na čem si chcípnul, vždyť tam jenom jdeš. Já jsem šel rovně, najednou chcípneš, já nevím, co to je prostě, mě to úplně tady triggeruje tahleta hra. Nevím. Já už se zase probím na dopředu, jsem jako asi druhá, bych řekla. Okej.
Zase tady jsou opět takový ty turbíny, nebo ten laser, co chodí dokola. Turbíny. Dobrý, už jsem první, už jsem ho předběhla, sice teďka někdo chcípnul, nechápu jak, ale okej. Okay. Teďka máme tady něco zase opět zlatýho. Tak hezky skáčem nahoru. Já už jsem pod tebou, koukni se. No, viděla jsem tě tam. Běž tady prosím hlavně na těch schodech, jo? Je to jednodušší, bych řekla. Já hlavně vždycky na těch schodech jsem umřel, takže uvidíme, no. Jaha. Takže schválně, jo. Tak tady radši... Radši na to zlatý nebudu šlapat. Tak ještě musíme něco nabídnout Vendovi, tyjo, co fakt neodmítneš. Podělaný skvěle, fakt, já nevím jako v čem je problém, já se toho ani nedotknu a vždycky mi to zabije. Tej, zase, dole je prostě taková ta láva, že jo, jak tam máš tam jenom... No. Já se toho ani nedotknu a zabije mě to, proč? Chceš naštvat? No, co zas? Už mám čtvrtý vín! Tam je nějak jedno. Okej, okay, nevadí, tak já si to zkusím dát ještě s tebou jednou. A zajímá mě, kde jako umřeš. Kdekoliv. Kdekoliv, já nevím, zase tak mi nepřijde jako, že to je tak těžký. A cože jsi teďko říkala? Ty už jsi zase umřel? Jo. Kde? Zase, nahoře láva. Nepochopíš prostě, já se toho ani nedotknu, zase. Teďka už jsi vedla. Já na to fakt kašlu prostě. Já nevím jako, co mám dělat, ta hra prostě mi přijde, že je úplně na hlavu. Já se toho ani nedotknu, prostě jdu po tom krásně vytyčením a najednou chcípnu. Teďka jdu s tebou, jo, teďka prostě nesmíš umřít, teďka máš moje štěstí, jo, říkej tomu, že máš moje štěstí. A protože jako první umřu. Dobrý, ale jsme teda přešli. Vendo, teďka zase rychleji nějakej. Ano, ano, ti chci zdrhnout. Jo, mhm. Zdrhneš tak, že umřeš? Ne! Vopovážce, nic takového nebude. Řekla bych, že to nejtěžší máš za sebou. Podle mě, nevím, ta druhá hra, jak se to tam jako překlopilo, tak to bylo asi nejtěžší. Tady fakt jenom skáčeš. Zatím dobrý, zatím si neumřel. Dobrý, konečně, poprvé jsem dal tohleto. Na co je to žlutý teda? No jo, radši na to nešlapej. Radši skákej. Ono je to takový, že já jsem na to jako stoupla a bylo to takový jako, jak kdybych se měla propadnout, mi tak přišla. Jo, nejde to prostě jako takový ten písek. Já to prostě nedodělám! dobře. Ale vento, teďka bych řekla, že by si ten vin dosáhl, kdyby ty sekundy byly víc. Blbá hra. Blbá hra, okej. Okay. Myslím si, že já si s Vendou tohleto už hrát asi nebudu, ale mi se to teda líbilo, takže si to zkuste zahrát. Takže asi tak, doufám, že se vám to líbilo, mě teda já, protože chudák Venda. Takže asi tak, mějte si krásně a čus. Čus.